Počujeme sa? Počujeme. Dobre, tak ideme na to, dobre? Ideme na to, poďme. Ja to odštartujem. Odštartuj to, dobre? Raz, dva, tri a... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 Hoppa! 10, 10 Neříká Hector, loket v okno. Vypnou a neřeši do hovna. A haters, uprdele, celá republika ví, že mám se skvěle. Jedu longboard, longboard, Ray-Ban, Braille a tepláky, co Nightwork vyhodili po show. Longboard, longboard, Ray-Ban, Braille a blondýny, brunety, zrsky, kde jsou? Malý velký zátky, bikiny, plavky, češky, slovenky a aziatky. Jo, líbí se mi podpadky, ale ke mně domů vem si žabky. Chci tě celou, jo, jo, chci tě celou. Alien, a vezmu tě sebou. Nedá se tu bavit s někým jiným než s tebou. Arrogantní lady z mě serou. Jsi nice girl, já wild boy. Pistol, já náboj. Sexy, ale nemůžeš mě rozpít. Jackson, Thriller, stanu jako zombie. Jedu bomby. Neříká Hector, loket v okno, vypnout a neřešit hovno. A haters, furt u prdele, celá republika ví, že mám se skvěle. Jedu kolo kolo běžka, Gucci Gucci Braille, kolo kolo běžka, štýl, tečka. Kolo kolo běžka, chceš mě, baby, slim fit jeans, snapback, tečka. Nedělám pozy vůli vám, kupuju co chci sám, ne abych ukazoval, že na to mám. Nikdo by neměl nikomu radit, co se nosí, znám lidi, co mají prachy, stejně o styl, prosím. Nejvíc miluju ladies, co chodějí s velkou Prada kabelkou. Tleskám, kabelka hezká, ale když nevíš, co k ní, vypadáš jak stezka. Jsi nice girl, já wild boy. Pistol, já náboj. Sexy, ale nemůžeš mě rozpít. Jackson, Thriller, stanu jako zombie. Jedu bomby. Yo, na rozdíl od tebe se starám o sebe takový jako tebe do sebe. Easy, easy jako sushi, jsme newshi, ty bullshit. Nejdeme rozpít, jsme jako zombie. Jedeme bomby!